Čau to vidí, dneska si spolu Minecraft editor, tak ho máme, tak no na to. Jsem dlouho nenatáčel obrazovku, teď tím jsem měl jak a tam vůbec tu nejde zapnout a já bych si už pustil do toho. Very creative. Já tady jsem survival, takže by to bylo přece jen survival. Tak a teď dám to. Tak na ten fort. Já si to pak sice jmenuju, nebojte. Fajn, já mám to aspoň jak točit. Že? Už jsme tu. To je kácen strom. A jen nečekej to na začátku nějak extra věci. Tak. Je to takový lidový biom. Zajímavý. Napište komentářů, že mám natáčet dám Let's Play z Minecraftu. Já ještě budu takový víc Let's Playů točit, to jo. Ale mám to pěkný kytičky. A začínám budu video. Je. Tady nějaký tvík dřevo. A mám tu momentálně na běžce noc. Jo. Takže už bude jedna. A čekejte. Tady se to líbí. Můžeme natáčet. Musíme zničit co nejvíc dřeva. Na začátek, jak se nebude že tu slyšíte televizi a už já s tím nic nedělám. Co takovou menší budovu. Čekejte, kavky. Děkuju. Co nejvíc třeba. Doufám, že to bude. Tak. Já menčku skyníte pozadí. Máme tu železo, máme tu už železo.
Ježiš. Doufám, že to neslyšíte, že to bylo fakt krutý. Mám za hlas. Radši já nic nenadělám. Začíná. A doufám, že fakt pomohl ten, jak natáčet telefonu. A já jsem tam napsal jen jak natáčet. Takže doufám, že vám to co odebíráte. Tak. Hezky skopáme stromy. A někdy udělám i film, co se nebojte. Doufám, že něco vidíte, jo. Zase tu saka, když to nevidí. Ono se to dost laguje. Jak natátím, tak ono se to dost baví načítat. Mám se kouknu na SPčka, vy to nevíte. Jen 20. Tak já se omlouvám za tohle kraťolenky. Nebo co? Já to ustojím. Máme ještě pár minut. Jen za chvilku. A díky. Moc to na začátek moc nečekejte, já mu svahu. Povím asi ne. Já hádám, že nemám moc odbíru, tak já už začínám s podnovým. Tak. Já mám nějaký uhlí. Dneska Bra, to se to takové. Ale to na sférech taky, takže já jsem takový momenty jako budu. Menší budu, tady uděláme. Tak, bychom měli. Jo, tu se vynechám. Takže to jsem se ani diváci
Jo, to jsem omlouvám. Tak. Takže já bych tady s tímhle skončil. Počkejte. Loučí se z Bonnie 47. Doufám, že jste z toho vyloužili. A neskutečně, že už natáčím zase plochu mobila. Takže boží, já se strašně jsem prostě nadšený, že můžu si natáčet, už nemám žádný problémy, takže to bylo díky natáčení, takový problémy, tak proto jsem dlouho natáčel. A no, teď to bylo v pohodě. Já bych se už s vámi rozloučit, možná jsou takový budou menší videa, ale tak já to tady tak a loučím se s vámi. Ahoj. Tak.